Ty vole, už jsem tě chtěl jít, kámo, už jsem tě chtěl zabít, píčo. No ale já nevím, koho jdu. Tady mi hodla. Ještě tenhle, kámo, se o to říká, co to je. Mě dofa tým volu, víš. Ty píčo. Musím ho jít, kámo. Nice. Dobrý start, kámo, dva killy. Dobíha. Ty pičo, kámo, já nevidím, jak zamířím, tak mám prostě tmu, kámo. No, je dobrá zpráva, jsou shieldy. Můžu jít nakoupit, no. Nevím, občas ten loot je tady fakt divný, kámo, jako. Helena, nevím, kámo, na benzínce, jo, a tam stejně musíme jít, protože tu není šok. Jo, jdem tam. Oni tam dělají recon, tam asi. Jo, dělají recon. Oh shit, I've literally almost fucking finished. Byl sám. To byl nějaká termite, kámo. To jsem byl já ten termite. Jo, a to, mm-hmm. To dává hity i mě? To ne, to ti nedávalo hity. No ne, že, no tak mě to ubralo kus plátu mě. To ti asi ubral on, ne? Chill. Jo. Zapnu UAVčko. Za náma jeden nakrychlý. Nevím, kámo. No už konečně. To jsou tria? Ne. Ty pičo, je to moc týpku, bacha. No to je jeden. What the fuck? Bacha, jde někde tu, kámo. Jo. Tu jsi skočil dolů? Jo. Okay. Nice. Bacha záda, jo? Je pode mnou někde přímo. Ty. Bylo to vše? Ne, kámo, co tam ten? Tady, kámo, další. Za mnou. Minus. Ještě v tomto. Jo, no tak to, tam jsem ho předtím noknul, no. Aha. Já damage, jo, mám ho. Nemám, kámo, on utíká. Tu je. Aj. Se s tou nábojem. Kam ještě sem jede to? Ty pičo, on je přímo pode mnou, to jak myslí. No play. Nice. Ten druhý je v tomto asi. Kde je ten kokot? Není kam, co je venku. Za garáží, jo, píči, ne? A kamo. Na shopu, kamo, jeden na parkovišti. Popoval jsi taky UAV nebo ne? Jo, já jsem... Já jsem taky dal, no. Aha. Je tu. Tačí dolů. To snad ne, kámo, to snad ne. Ty píčo, mě zapal termite. Oh.
I got you. Oh, no. RTB for resupply. Bacha. Je crack. Mám ho. Nice. A zona. Já vím. Já beru tu helinu nahoře. Okay. Nemám. Tu běží. Jo. Ale musím si dát shieldy tady. Máš shieldy? Jo, mám. Okay. Jedu tady ten rage asi to bylo. Ty pičo, strašně takový pachal. Jde za tím trakem. Krekli nahoře. Ok. Noklej tam zádu. Kde? Noklej za silem. Nevím, dal jsem to tam někam. Tam. Myslel jsem. Byli tam dva, jo, ještě ten druhý. Já vím. Beru heli. Doražené. Vyhraj vás? Na střeše. Ok, letím. Skočil dolů. Asi, jo, vím. Hab nichts mehr gehört. Okay. Jo, díš jenom pro Helenu tam, jsem nahoru. I'll take the stick. Jaj. Počkej. Ty jsi tam spát? Však... Jo, já jsem spadnul. To asi hrát nebudu, kámo. Beru asi kill, nebo Amax sebe mu. To je hrozný pičo, to je flusačka, ten kokot. Má to hodně HPček, ta tvoje? Tady kámo, tady u mě. Pičo, to jak jsi tam hodil, kámo. Madman. A ještě někdo boukl dveřma, mám pocit, kámo. Já jsem zhora. To byl ty? Jo, mě je zavřený. Okay. Kámo, ty jak jsi toho viděl tu heli, kámo? Já jsem to viděl. Já jsem chtěl rozjevat ty čuráku. A ona kámo, nebouká, chápeš to? Já jsem viděl bounce lapič. Ona má půlku, pičo. No. A odsaď mě někdo šutil asi. Jak jsem bounce lapič, jo. Prostě jsi sem, kámo, někam. A helina. Jo, pod ně, kámo. Armor. What the fuck, kámo, to kolikrát jsem hitl armor. Crackplay, noplay. Nice. Oh, ty pičo. Druhý skáče. Jo. Kámo, já jsem taky píči. Down. On má kámo z toho, ty vole. Má specialist, já tě asi nechám. Já něco rozjebu, kámo, ty vole. Zase jste specialist, ne? Vzal no, to bysme asi nestihli. Aha, dobrý jo. Requesting recon. Strašně misklíků, kámo. Ale úplně příšerně. To bylo jako zbraň tady najít. Dostal nějaký hity. Crack. Crack. Co? Jo, oni jsou tady u mě. Aha.
Má stun nahoře? Nemůžu. Já jdu. Down. Stun. Nice, good job. Mám ještě tak armor box. Mám special. Co má? Grau. Tu jsou ještě dva. Jo. Mám ještě UAV u sebe. Toto je, to je všechno perky, jo, všechny perky. Dva jsou. Obarat. Nice. A ještě vzleva kámo střelba nějaká byla. Jo, tam byla nějaká marka. Ale nevím, jestli to byl... Nevím, jestli... Jo, už vidím. Tam míří. Rekle. Jsou dva. Nokle jeden. Nice. Armor. Nokle druhej. Jsem... Okay. Oba nokli, kámo. Zkusím trošičku. Jeden minus. Ok, good job. Už je to vibe asi. Měl jenom jeden selfko. Mám popovat UAV? Nevím ty vole. Ty máš? Mám ještě jeden, no. Requesting recon. Co běží dva. Pojedem ten trakem? A jeden ještě kámo tady někde, ne? Ty vole, v zóně. Jo. Gula, gula. Ona, ona... Myslí? Není? Musí být. Jo, je. To... No, nevidím ho vůbec. Nevidím ho. Čau Michale. Pohodička, pohodě. To jsou dva traky se tu. Dva traky tu. Felí. Jeden je kámo jeden. Jo, oni totiž mají dva traky, víš. Jo. Vyřej byl jeden. Down jeden. Bacha, ten druhý píkuje už. Reklej. Nice, pěkně, good job. Auto za náma. Jeden hit. Vyskočili. On je sám, vyskočil za tím jedním stromem, co tam je úplně. Tady za tím je. Five. Hypex je takhle, však zatím jste viděli jenom jak střílím na close. Až budu střílet na long range, tak uvidíš. To je týpek. Down. I'm dead. Hey, hey, fuck you, can you tell me from? Yeah. Can you tell me, úplně žvala si na svýho spoluhráče, kamo. Kamo, že, a bude, že, I'm dead. Jo. Za náma se fajtě kámo s Lambrubou dobíhat z toho skladu velkýho. Jeden na tebou. Jo, to je gulak. A je brutálně vysoko ty vole. Krekle jeden. Nebo... Jeden jen dole kámo, jo jo, vidím. Má ještě moc času, oni to můžou celý aj oběhnout. Tak zkus se dál trošku, zkus se dál. Jo. Kuval tady dole dveře. Jen to pohodíme, jednoho vidím. Nemají shield asi už ani. Jeden v okno tady. Zavřel dveře. Ne, co chceš dělat. Armory dostal. Armory. Dole, jeden dole. Dead. Tak si máš má ty. Skáče. Crackley. To máš tým jinej. Right. Ok, nice. Vidím na to tvoje auto asi. Jo. I když to asi nestíháš. Jo. Oh. To je přede mnou kamo, to střílí kamo z nějaký... Flusačky ty vole. Ty koko, to je kamo vzduchovka do píče, nějaká... Semi
vzduchovka. Tady kámo, tady jsou v tomhle baráku. Ok. Nahoře jsou, no. Ještě počkej na mě. Crack. Minus jeden. No oh, shit. Jednoho jsem crackl. Minus oba. Nice. Nevím, jestli se mám popnout sám. Nebo vyskočíš na mě? Ne, jdu. Dík. U shopu barák, kámo, jo? U shopu barák. Mhm. Tam jsou dva v tom velkým. Jeden down. Jdu. Nice. A naproti nám, kámo, barák. Mhm, je v patře, jo? Five. Help! They didn't. Dva záda, kámo. Jak jsme byli. Mhm. Jen tam nahoř nejde, oni nemají perky nic. Vystupili kulakové. Nic, kámo, jo, je tam. Oba. Jeden down? Jo, ok, já si dám selfko. Lidu. Ok, dobrý, no. Zvedá ho. What? Nemůžu, já se shieldu. Ah, piče, cracklý. Kamo, já tam hodím stuny nahoru, granáty a nic, kamo. Já nevím, jestli byl za ten, on byl možná za ten shieldem, kamo. Protože ten shield jsem rozbil až na ten poslední night. Mám UAV ještě. Okay. Shit. Já si hodím kamo asi to. Oni crossují. Aha, necrossují, oni armor, tam mají. Armor. Vyskoč se, jo? Jo. Co, zaběhl dovnitř. Crackle jeden. No a tu běžel. Aha. Wipe. Vem si tady auto, kámo, na oranžový. Jo, to je kokot, vole. To je diamant, kámo. Aby nebyl tady nahoře, kámo, ten kokot nějaký. Jo. Tu je v té buce. Hodil si mi. Down. Ale my, tu je další. Dole dva. To v jakém baráku budou? A má zkusím vylíst nahoru, kámo. Už je vidím, oranžová. Ok, tak počkej, tak já jdu na tohle, aspoň mi jdu tam. Běž, kámo, máš sniperku, že bys dal nějaký? Nemám. 360. Já to mrdám, tam jdu. Já jim skočím na střechu možná. Cluster strike. Mají stun. Oni tam mají trofinu. Můžou vyskočit ven, jo? Bacha. Jo, už vyskočil. Jeden je dead, jo? Tam nepušuj, kámo. Ne, jdu, šel jsem ven. On musí jít tu dolů, ne? Nebo u tebe. Ne! Oh. No ještě, kámo, já jsem se zasek prostě na 19 a už jsem nedal ani. GG.